Pokud se dočkáme magického data 2012, 12-12. Tak, tak bychom to viděli podobně vlastně jako tady kolega ze strany Zelených. Řešením by právě bylo jednak snížení pruhů na magistrále, zároveň zavedení autobusové, případně tramvajové dopravy, pokud autobusové, tak na alternativní pohony, protože samozřejmě s tím jde ruku v ruce to znečištění a k tomu zároveň teda se v přímé návaznosti na to, jak už jsem vlastně říkal při prvním bodu, je to budování P plus R parkovišť, která by nějakým způsobem snižovala počet aut jedoucích do centra a případně se můžeme bavit i o parkovacích domech, ale ta hlavní myšlenka je vlastně snížení počtu automobilů, a k tomu adekvátně vlastně posílit veřejnou dopravu nějakým ekologickým způsobem